že není nikdo, kdo by vás neznal. Ľudia proste čakajú na to, kedy ma uvidia telke. Na co bych se vás tak letos zeptal? Čím jste nás přišel letos překvapit? A milujem pesničky. Je to môj život. Od slova sice sem tam to ujde, ale to sem tam. Musím říct, že vy máte jednu velkou výhodu, protože vy v podstatě vytváříte písně nové. Tam ta melodie, místama se to dotklo, ale tak málo, že by vám nikdo nemohl ani vytknout, že byste to třeba ukradl. Ivan, a ja ti musím povedať, že sledujem tvoju kariéru úplne poctivo od čas, keď si pil. Toto bolo tvoje najlepšie vystúpenie. Za tu snahu, za to sakla, za výber pesničky, ano. Já letos řeknu ne, ale příští rok bych vás tady, Ivane, zase Hele, rád a když viděl. se na mě usměješ, tak já ti řeknu ano. Ano! Máš dvakrát áno, dvakrát nie. Žiaľ, nepostupuješ do ďalšieho kola, ale v každom prípade ďakujeme, že si prišiel. Pekný večer. Ďakujeme. Ahoj, ahoj.